Jaké to tu mám krejt? Já jsem tohle ještě nedělal, chápeš to? Pavle. Pavle. Prosím vás, výtah je mimo provoz, použijte ten druhý. Viktore. Mohli bys mi vrátit ty věci? Když státe to popravili, tak to nechají to zbytý. Se člověk dneska nemůže na nikoho spolehnout, už co? Takže to nefunguje bez jenom.